pátek 4. května si obyvatelé Sokolova připomněli 56. výročí osvobození města americkou armádou. Pětní akt se uskutečnil u pamětní desky americkým osvoboditelům na Starém náměstí. Vyvrcholením oslavy se stal příjezd konvoje historické vojenské techniky, který uspořádali členové Military Car klubu. Pořádá tento konvoj Off Remembrance, pořádá klub Military Car Club Plzeň a máme tu hosty i ze zahraničí. Jsou tu hosté z Belgie, z Itálie, z Německa i z Ameriky. Konvoj, přestože se koná již po sedmé, letos poprvé projel všemi většími městy na západě Čech. V minulých letech ho měli možnost spatřit pouze lidé v jižních Čechách a okolí Plzně. Rovněž délka konvoje, kterého se zúčastnilo přibližně 80 amerických vojenských vozidel z období druhé světové války, byla tentokrát výjimečná. To jsou vozy vyrobené v roce od roku 40 až do roku 45, takže všechny tyto vozy se zúčastnily válečných operací. Všichni účastníci spanilé jízdy, mezi nimiž nechyběla řada známých osobností, jako například Václav Marhoul, museli být oblečeni do dobových uniform. V mnoha případech se v historických vozech objevily celé rodiny. No tak obyčejně na tom pracuje celá rodina, jako my máme dočku WC-52, mám dva syny, takže máme pořád co dělat, ale jezdí nám to dobře a spolehlivě. Příznivci vojenské techniky si tak mohli na Sokolovském náměstí prohlédnout skutečně unikátní vozy. Kromě klasických jeepů různých typů se zde objevila řada nákladních vozů Dodge, Studebaker i dalších v mnoha různých úpravách.